Tak milí přátelé, máme čtvrtek podvečer, vítejte u dalšího dílu, který jsme nazvali Ze života. Já tady vítám Rendu. René Tauber je můj dlouholetý spolupracovník a přítel na tom božím díle tady v Rožnově pod Radoštěm, takže se těším právě na ty jeho příběhy ze života, které on zažívá s Pánem Bohem. Takže Rendo, vítej, já tě vítám. Tak zdravím všechny, kdo se na to dívají a můžeme to jít. Jsem rád, že jsi dostal odvahu a že můžeme spolu to natočit. Zkus jenom pro některé třeba, kteří tě asi třeba nebudou znát, myslím si, že tě znají všichni, jo, ale možná se najde jeden, dva, kteří by to uvítali. Něco malinko o sobě říct, kdo jsi vlastně. A... Tak jsem člověk. Tak dělám takhle, co jsem? Jsem živnostníkem, když to vezmu po profesní stránce. Moje jméno je René Tauber, jsem mě představoval, ale to řeknu ještě jednou. Jinak pracuji v lesnictví, dělám tam výzkum, poradenství. No a jak říkal si už nějakou dobu, už je to fakt dlouhá léta, už to, když jsme to napočítali na pár roků, co spolupracujeme. No. Je to fakt velká výzva, jsem byl děšný za to příležitost, že tady můžu spolupracovat. A jak spolupracujeme, tak to víš ty. Já myslím, že to jde dobře a každý má nějaké svoje úskalí a učíme se všichni, že jo? Tak no. Je to super, že můžeme. Dobře, zkus nám ty sám říct ten svůj životní příběh, jak ty jsi vlastně v životě se setkal s Pánem Bohem, jaké to bylo pro tebe, když jsi vlastně mohl získat tu jistotu toho, že Pán Bůh je skutečně živý a že tě třeba má i rád v tom stavu, ve kterém jsi byl při tom setkání, protože pravda je, že většina z nás nebyla v úplně dobrém stavu, když Pán Bůh přicházel do jejich života, tak jestli můžeš nám říct, jak ty jsi se potkal s Pánem Bohem. No je to na další povídání trošku, tak uvidíme, snad to vyjde časově. Já jsem přemýšlel nad tím, o čem tady budu povídat. Já bych možná začal už úplně v dětství, protože v dětství jsem začal přemýšlet, jestli Pán Bůh je. To mi mohlo být nějakých 7-8 let. Bylo to možná způsobeno tím, že jsme jezdívali babičce na Vánoce a babička se pravidelně modlila vždycky na Vánoce. Já jsem to teda moc nemusel. Ale byl jsem to rád, protože nám tam chodila kočka a psi a my jsme si s nima hráli, se třeba babička modlila a strejda. Ale na druhou stranu něco mi tam začalo vrtat, jestli ten Bůh je. Potom jsem měl kamarádku, která, když jsme bydleli, Vitřici nad Pernštejnem, s kterou jsme si hrávali a začali jsme jako děti přemýšlet nad tím, jestli Bůh je a kde je. Já jsem teda tvrdil, že je u babičky, jo? Jablunce. On tam jako je, všude, že jo? A ona tvrdila, že Bystřici, tak jsme kolem toho vedli docela dlouhé pře. No a pak jsem se odstěhoval, naši se rozvedli a já jsem se odstěhoval vlastně z Bystřice a už jsme se dlouhá léta neviděli s mojí kamarádkou a po 10 letech jsme se potkali znovu v Bystřici nad Pernštejnem a ona měla teda vlastně takový tam říkají, že to je takové to čekací doba do jako řádový sestra, protože ona se stala řádovou sestrou. Tak jsme si nějak o tom povídali, já jsem teda byl úplně někde jinde, jako o Bohu jsem fakt nepřemýšlel. Ale vím, že když jsme takhle šli prostě na Dírskou přehradu, tak se tak na mě podívala a říkala mi, víš, Renku, ale Bůh tě stejně získá na vějíčku lásky. Aha. Já se přiznal, že jsem to moc nerozuměl v tu dobu. Mm-hmm. No ale zůstalo to do dneška. To se často nepoužívá, vějíčka, že? No vůbec, ona byla nadšená, fakt jako úžasná žena. Jako, můžu říct, že ona vybudovala v rámci svého působení v tom řádu, vesničku pro lidi, kteří jsou bezdomová, jo. Prostě smeká před ním, jo. A Bůh vím, že si oceňuje, jo. Takže to byla taky první zastavení. No a potom druhé zastavení bylo právě po těch 18 letech. Já jsem skončil se střední školou, šel jsem pracovat do projekční kanceláře jako lesnické, protože jsem si říkal, že o lese vlastně nic nevím, tak jsem šel na lesprojekt pracovat. No a já jsem netušil, jaká je to práce, ono někdy člověka zavřou prostě doprostřed lesa nebo někde na samotu do nějakého baráku, člověk chodí po těch lesích, nikoho nepoznává, tak jsem takhle byl zavřený v lese a ještě s jedním kamarádem, spolupracovníkem jsme bydleli v prázdném baráku, který zrovna byl vystěhovaný a tak jsme jednou šmejdili po půdě. No a byli jsme tam nějakou literaturu a kamarád, my jsme tam měli 2 nebo 3 knížky, jsme si tak vybrali, bylo tam Den Trifidu, to jsem strašně chtěl. Jo. No a potom tam bylo staré 4 evangelia podle svatovaclavského překladu. Aha. To jsem teda nechtěl. Jo. No ale dal jsem kamarádovi, on byl silnější, tak jsem mu dal přednost
on si teda vybral ten Trifidu. Aha. A mi zůstala teda ta Bible. Ano, Evangelia. No tak jsem si vzal, nebyl jsem z toho značený a pak jak jsem skončil, pak jsem šel na vysokou školu a měl jsem brigádu na jednom manipulačním skladě, protože člověk si nějak vydělával, tak jsem neměl co číst. A tak jsem to doma našel. No a začal jsem, přečetl jsem opravdu ty čtyři evangelia poctivě. Oni tam měli ještě výkladové poznámky, co se mi teda líbilo, během asi 14 dnů. A můžu říct, že mi to hodně oslovilo vnitřně. Opravdu jsem byl překvapený. Mm-hmm. Já jsem v tu chvíli věděl, že Pán Ježíš existoval. Do té doby jsem si myslel, že asi možná mluvilo se o něm, ale nic moc mi to neříkalo. Ale tady jsem jenom věděl, že opravdu je. Ale to v mém životě byla zase jenom zastávka. Pak jsem šel na vysokou školu a to by možná lidi, kteří mě znají ještě blíže, ví, že jsem strašně zvědavý, už malinká. Maminka si musela ode mě vytrpět spoustu všetečných dotazů. No a na té vysoké škole se projevila zvědavost i v těch věcech, jak filozofických, tak i duchovních. Mm-hmm. Začal se zabrouzdávat i díky tomu kamarádovi Vítěvi Galdovi, který teda hodně toho načetl. Tak jsme hodně diskutovali o různých tématech, od východní náboženství přes různé filozofie. Přiznám si, že jsem nebyl tak hloubavý jak on. Já i fakt, že mi to ovlivnilo, tak jsem to hodně začal zkoumat. V té době jsme zjistili společně s Víťou, že máme divné schopnosti. Opravdu jsme se dostali a namočili jsme se do okultních věcí. Bylo tam proutkaření, byly tam věštění a jim všechny věci. Takže jsme opravdu do toho vešli. Mě to teda hodně zajímalo, takže jsem potom načetl a rozbíral literaturu, která už byla úzce zaměřená tady do tohohle a začal jsem to zkoušet, protože já jsem praktik. Já prostě ty věci musím vyzkoušet, jestli fungují. No ano, to fakt funguje. Jako, jo. A byl jsem překvapený, až jak to funguje, ale musím to k tomu říct, to k tomu se jestli opravdu patří. Ale než tohle to řeknu, tak ještě řeknu, to bylo určité období. Pak další taková, bych řekl, potřeba mého srdce v té době, to byla potřeba vztahu. A já jsem to různě hledal, nestandardně, takže jsem těch vztahů prošel dost a nedopadly dobře mnohé. Dost často jsem se hodně i vnitřně trápil, ale chtěl jsem mít někoho blízkého. A jako oni, potom už to bylo tak, že třeba těch blízkých bylo i více. Jo? Takže jsem to hodně střídal ve své době, což taky nebylo úplně dobré. A ono se to podepisovalo i trošičku na tom mém vítru, že byl větší, trošku větší cynik a tak dále. No a jednou se mi stalo, že to jsem skončil vysokou školu, jsem pracoval a to byl velice zvláštní rok a to byl rok 1992 a 93. To jsou opravdu roky takové klíčové, kdy jsem právě za tou jednou dívčinou do Brna, to bylo těsně po škole, 92. roce v červenci, myslím, že to bylo, a sedl jsem si do autobusu, protože jsem ve svitku místku, a v příboře přisedla jedna dívčina. My jsme se znali, protože mi se si líbila, ale ona mi nechtěla. Tak jako já jsem si jenom říkal, jestli nejsme nepřátelé, tak jsem se teda zeptal, jmenuji se Lenka, tak jsem říkal, Lenko, jsi to ty? On říkal, že ano. No a my jsme si sedli a povídali jsme si po cestě do Brna a ona byla věřící v té době. A tak to tam začalo. Jako. Začalo tam prostě taková ta určitá názorová výměna, ale byla velice milá, jako žádné tlačení, jenom prostě jsme si povídali a ona byla strašně nadšená z toho, co jsem říkal, akorát říkala, že se dívám trošku jiným směrem. A vím, že tehda mi řekla jednu větu, protože já jsem mě ptala, kam jedu, já říkám, no jedu za jednou Lenko, jo, ta na mě čeká v Brně, jo, a my se budeme brát, jo, to už bylo tak jako skoro, to byla fakt jako velká láska, když to takhle řeknu v té době. No a ona nějak jsme si povídali a najednou ona řekla, víš, ale všechno může být úplně. A já jsem říkal, ne, pak, tohle to přesně takhle dopadne. A tím se rozloučili, jo, už jsem neviděl a šel jsem tam s Lenkou. No a zvláštní bylo, za pár měsíců, ta dívčina, z toho jsem si chtěl teda vzít, tak se musela se mnou rozejít, protože jí tatínek byl tak tvrdý, že ji až trápil, takže ona to nevydržela a rozešla se. Já jsem z toho byl docela v šoku, byl to docela pecka, no a pak to začalo, pak jsem onemocněl. Pak z těch vztahů začaly být problémy, které nechci moc mluvit, ale musel jsem jako žít. A tak dál, já jsem nechápal, co se v tom životě děje. Jo, začal jsem mít divné sny. Zdál se mi sen, který si do dneška pamatuju, že to jsme byli ve Vítkově v lese, jsme tam taxovali a mi se zdálo na té hájence sen, že
že jsem viděl dva kříže na zemi a kolem toho byla spousta lidí, kteří se tam na ten kříž dívali a věděli jsme, že se tam někdo musí lehnout. A na ten kříž si lehnul pán Ježíš, jsem viděl, že on. A to jsem nebyl věřící, pozor, jo? To se mi fakt zdálo. A pak jsem říkal, tak si tam někdo lehněte. A nikdo si nechtěl, jak jsem se tam lehnul sám. A do dneška si ten sem pamatuju a rozumím tomu, co to znamená. Jo? Pak se mi stala zvláštní věc právě, jak jsem dělal ty okultní věci. A to bylo pořád v tom úseku od toho září do prosince toho roku. Jak jsem se zabýval těmi okultními věcmi, tak my jsme kolaudovali byt ve Fitku místku a přišla tam jedna spolupracovnice, která měla velice zvláštní schopnosti, dokázala i na dálku působit na lidi, dokonce ublížit a tak dál. A já jsem si ji chtěl vyzkoušet prostě z takové frajeřinky. Říkám, tak Majko, pojď a ukáže mi tady nějaké zóny. Tak jsme šli do toho pokoje, kde jsem bydlel, ona tam zhasla a začala čarovat. Ale to jsem fakt, to jako, ono to vypadá divně, jo, ale ještě to je zažije, tak to prostě nevymažeš z té paměti. Mně se stalo to, že já jsem se nemohl ani pohnout. Já jsem tam stál, teď jsem úplně taková hruza mě objala. Já jsem nevěděl, co mám dělat, protože ona byla malinká, jako, ale já jsem fakt se nemohl ani pohnout. Tak jsem si říkal, co teď, jako? A já jsem si jenom pomyslel, Pane Ježíši, zachraň mě. Jo. Ale jednou prásk, ona sebou sekla na zem. Aha. Já na to koukal, jsem říkal, co se jí stalo, tak jsem si rožnul. Vzal jsem do náruče, nesel na postel, jsem říkal, ženská na zemi nemá co dělat. Ale teď jsem odešel s tama takovým jako docela jako rozčarování, odešel jsem nahoru za kolegama, kteří oslavovali. A pak jsem slyšel obrovský chechot z toho pokoje, ona vyběhla do druhého pokoje a tam normálně vyhrávala trubku z radiátoru. Ženská, kdo to byste v životě neřekl? A já jsem si říkal, že normálně. A nechal, jako, dostal jsem prostě skoprněli a vůbec jsem to nechápal. Jo, až po delší době mi potom došlo, že Pán Ježíš mi chrání, že mi se stalo několikrát. No a ten vlastně, jak mi Bůh naklánil ten svůj pohled můj na něho. Protože já jsem se fakt zabýval, chtěl bych jsem dělal bojová umění. Jo, opravdu jsme dělali nějaké jiné věci. Mm-hmm. Jo. Ale ten jeho pohled prostě z těchto věcí se pomalinko začal stáčet jeho směrem. No a do toho přišel můj kamarád dítě. A to bylo v prosinci, před Vánocema, kdyby se svátka, už já jsem vždycky občas navštěvoval, vždycky jednou za týden, jsme se pátek, sobota sešli a vykládali jsme dlouho. Mm-hmm. A jednou mi říkal takovou, já si to dneška pamatuju, takový ten jeho vítězský úsměv. A on říká, Vítěl, jak je možné poznat Boha? A on říká, víš, musíš udělat pokání. A pak ho můžeš poznat. A říkám, co to je? Aha. Jo, a já jsem říkal, víš, pokání, to je ještě lítost tvých hříchů. Říkám, tak hříchy mám. A jak se to dělá, jako jo? A on říkal, ty pokání dělá dobrá věc. Dobrá věc, jako to udělej, jo? Jo, to se ti tak uleví. Jako, motivátor. A mě to nadchlo, jako jo. A on mi tak jako řekl, že vlastně mám před Boha a přijímu, že jsem hříšný. Proto jako, tak já jsem fakt sám doma, to bylo asi za 14 dní na to, mi to vrtalo hlavou, to už jsem byl ve Fitku, jsem zapálil svíčku a zrovna ten rok, to bylo taky zajímavé, já pocházím z komunistické rodiny, sám jsem byl jako kandidát komunistické strany a materialista si. A můj strýc, který byl těžký komunista, tak mi na Vánoce daroval Bibli. Aha, zajímavé. Opravdu zajímavé, já jsem to do dneška nepochopil, už teda tady mezi náma není. Ale přiznám se, že mě to velice překvapilo a já jsem, možná se mu zdal, že už se dívám jiným směrem, a dva mi krajickou Biblii, včera jsem si snízoval včetl, skvělá věc, jako. A takže já jsem po těchto vánočních svátkách, kdy jsem dostal Biblii, tak jsem zebral tuhletu novou Biblii, vzal jsem si svíčku, zhasl jsem si pokoj a říkal jsem, Bože, jestli si, já vím, že jsem hříšník, já tě prosím, abys mi odpustil všechny moje hříchy, protože jsem si jich vědom. A najednou jsem věděl, že ten Bůh je. Aha. Tak takhle si mě vlastně Bůh, jako, ale to nebylo samozřejmě všechno, to byl jenom takový ten první kruček, kdy jako jsem věděl, ano, Bůh je, a já jsem se fakt jako tak nadchnul, že se ke mně, protože já jsem tam byl sám v tom pokoji, tam nebyl ani jiný člověk, a já jsem jenom věděl, že ten Bůh je, že opravdu tam je se mnou, že já jsem chtěl vědět, jestli Bůh je nebo není, a já jsem mu dal podmínku, a říkám, může buď si, tak já tě chci poznat, a nebo nejsi, a pak mi to nemusí zajímat. Prostě natvrdo, jo, takový jsem. Prostě v tebe věci bylo. A ono to pokračovalo, protože já jsem se tak nadchnul pro Boha, že je, tak já jsem začal všechny přesvědčit o to, že to je to nejlepší křesťanství, ale ještě jsem neudělal jednu věc a ta se stala až později. V tu dobu, v tom lednu, to byl ten přelom prosinec, leden na ten 93. rok,
jsem si vzpomněl na to děvče, které mi teda v tom autobuse říkala, že to všechno bude jinak. A mi to furt vrtalo hlavou. Aha. A jako se jmenovala Lenka a ono, teďka Lenky mají 21. února svátek, jo? Tak jsem si říkal, že napíšu pohled. Aha. A furt mi to vrtalo hlavou, tak já jsem napsal pohled, ahoj oni, přeji ti všechno nejlepší ke svátku, ale něco mi potřeba od tebe vědět, aby se s tebou sešel. No a tak jsem mi to tam poslal, myslel jsem si, že ona to jako pustí a neodepíše. No asi za, to bylo možná týden 14 dní po jejím svátku, najednou telefon v práci a Lenka zavolala. Já jsem tam ještě jednu kamarádku, spolupracovníci, já jsem z toho byl totálně nadšený, jako jo, prostě, jak kdyby se zavrožilo světlo, dali jsme si schůzku. No a to je moje týka současná, Lenka Taugerová. A my jsme spolu kamarádili a ona právě do toho svědectví hodně patří, protože vlastně to byla jeden z prvních lidí, který mě pomalinku učil poznávat některé věci z písma a ona to dělala takovým kouzelným způsobem, že třeba mi dala, ona má strašně ráda dává dárečky, nějaké drobnostky a tehdy mi dávala čaje, že já mám rád čaj, vždycky tam byl napsaný verš, yeah. No a já prostě značení jsem z toho nepřečetl, že jo. A stalo se mi, když jsem k ní přišel poprvé jako na schůzku, kterou jsme si domluvili, já jsem nemohl vůbec mluvit. Jako vůbec. Já jsem doma seděl, z čeho jsme na to vzpomínali, že já jsem tam byl zařezaný, ona si říkala, co se mi stalo, jako, že mě znala upovídaného. No a my jsme se tak povídali a jednou se stalo, že byla evangelizace Billyho Grahama. Já jsem to slyšel v práci, jak jsem podělal mapy a tak jsme se zase sešeli, to bylo v březnu. A já jsem říkal, hele, je evangelizace Billyho Grahama, půjdeme tam. A ona říkala, jo, já vím, kde to je, tak mě tam zavedla. A tam jsem pochopil, že to, že jsem poznal Boha, ano, že jsem si mu vyznal své hříchy, to je důležité, velice důležité. Ale co bylo ještě důležitější, je vlastně říct, že přijímám oběť Pána Ježíše Krista. Mm-hmm. A ten Billy Graham, on to tam zmínil, říkal, jako přijmete, jako věříte tomu, že Pán Ježíš zemřel za vaše hříchy. A já jsem tehle se objevil, on říkal, do toho věří, tak jde dopředu. Jo? A já jsem říkal, Lení, já tam věru kvůli tobě. Jo? A šel jsem dopředu a tam se stalo ještě mnohem víc. Mm-hmm. Tam se stalo to, že jako bych se řekl, ano, já teda přijímám oběť Pána Ježíše Krista, já tomu prostě věřím. A když to říkám, tak mi to dojímá, protože to je fakt síla. A pak jsem ještě řekl jednu věc, a chci, abys byl mým pánem. Mm-hmm. Aby ty si vedl můj život, protože do té doby jsem si ten život vedl sám. A tam to byl vlastně takový ten zlom. Mm-hmm. Tam se opravdu hodně věcí stalo a od té doby vlastně já bych neměl, já jsem to zkoušel. Já jsem zkoušel od toho odejít, to nejde. Mm-hmm. Mně to nejde, ani bych už nechtěl. Jak dlouho to teda je, kolik je to roku? To je rok 93, takže 93? To je no. A můžu říct, že jako přes, samozřejmě, do toho patří křest, jo. A vždycky bylo zvláštní, že jak se ptal teda na to, že Bůh, jako jak si mě získával, to bylo několik velice zajímavých okamžiků. Jedný z okamžiků byl právě ten křest, kdy jak kdyby já jsem začal chodit zase díky Vítěvi Gardovi, tak mě pozval do společenství do apoštolské církve do Malmezu, teda tam začínal. Já jsem právě nevěděl, kam mám chodit a Lenka mi pomáhala, říkala jsem si, ta Lení, kam mám chodit do společenství? Já mám pocit, že patří do Jablunky. On říká, tam, kde čerpáš. Teda jsem šel do Jablunky. Tam jsem nějak nečerpal. Mm-hmm. A Vítěz říkal potom, že pak jsem přijdu podívat na shromáždění do Malmezu, teda to bylo ale místnosti, bylo tam strašně moc lidí nacvakaný. A velice zajímavé bylo, kolik lidí tam bylo, jsme dokonce Tomáše ani neviděli, on tam kázal, on byl někde ve třetí místnosti a my na schodech jsme čekali, že něco uslyšíme. Tam bylo tak zvláštní nadšení, že jako já se přiznám, že jsem se modlil teďka na rozat, aby to znovu měl. Mm-hmm. Protože mi se třeba stávalo, že na mě bylo vidět, že jsem se změnil a byl viděl to můj strýc, který jsem bydlel v té době. A on prostě tomu chtěl po komunistickou zabránit. On říkal, ty jsi svatý. Já říkám, já ne. A on se rozhodl, že mě z toho vyléčí. Jako, aha, jo. A rozhodl se komunistickým způsobem prací. Jo. Takže mi zadával úkoly na zahrádce. A vždycky mi řekl, ty jsi slíbil, že to uděláš. Tak já třeba jsem stával v 6 hodin neděli ráno, abych do 9 udělal tu práci, abych stěl vlak a mohl na schodku. Jo. Kde jsou ty časy? Jako. No jasné. Ale já si přiznám, že to chci, jako, protože jo. To je něco, co Bůh chce, aby jsme měli. To je ten oheň. Jako, jo. No a potom hodně pomohlo, já říkám to shromáždění, kde vlastně jsem prožil, aniž se za mě někdo modlil, že jak kdyby po mě něco steklo, já jsem tam začal mluvit jako jazyky aha. A navíc
měl jsem nějaká vidění, já jsem to nechápal, co to je, jsem to potom vidění nějak ptal, ale viděl jsem, že tam mám zůstat, tak jsem potom zůstal teda v tom Valvezu. A pak byla další věc, která byla hodně důležitá, že jsem pochopil, že jsem měl ještě hodně jako z minula hodně vazeb na ten okultismus. Ono se to projevilo i v mém životě nějak. A to vím, že mi pomohlo hodně Pepa Spanda, kdy jsem s ním ty věci řešil, čili jsem pokání, rozvalcovali jsme to. A já jsem přiznal, že tam jsem vždycky odešel tak volný a svobodný a tím se mě právě Bůh získával. A další věc, co byla, to byly takové fakt vždycky takové puntíky v tom životě, že třeba jsem byl takhle doma sám a já jsem se modlil večer, kde jsem se tak díval z okna a ten najednou mi pán ukázal, víš, já jsem dobrý Bůh. A já jsem ani nechápal, proč to vím, jo, ale já jsem to prožil. On je fakt tak dobrý, ale dobrý v tom právě slova smyslu. Pak mi ukazoval další třeba den, mi ukázal velký Bůh. Ale zase, ono se to těžko říká, ale když se jenom zamyslíš nad tím slovem velký, to je něco tak mocného. A ten se sklání k takovému chrobákovi, jako jsem třeba já nebo ty. Jako, prostě já se dal poznat a nemusel. Jo? Nebo potom mi ukázal, protože o tom jsem nemluvil a to ani nemusíme moc mluvit, ale jenom tak lehce se zmíním, že vlastně naši se rozvedli, protože otec něco provedl i nám. A já jsem ho viděl jako hodně despotického a hodně jako dost velkou utlačovatele. A hodně to zkresluje potom pohled na autority. A já jsem strach jeden čas být otcem, protože jsem si říkal, jestli tohle budu předávat svým dětem, nebo jestli to udělám to samé, co udělal on, tak to radši děti nechci. A pak mi zase takhle v takovéhle chvíli mi ukázal, já jsem tvůj otec, by to vadilo. Mě když řekl, že někdo bude mým otcem, já bych ho normálně urazil. Ale on mi to řekl a já jenom, tak co bylo, to nejde, že jo? Takže jsem říkal, pane, jak to chceš udělat? Jo, a on to začal učit. On úplně jiným způsobem, protože vím, že on je ochraňuje, že se stará, že miluje, jo, že tě vyslechne. Spoustu věcí, které se od něho furt učím, jako co to je být otcem, jo, to nádhera. Jo. Tak pak mi ukázal, že se nemusím ničeho bát, jo, že mě miluje. Jo, a to mi ukázal jak vnitřně, tak i přes druhé lidi, i přes tebe. Jo. A spoustu dalších věcí, takže neustále mě přesvědčuje, kdyby furt mě chtěl přesvědčit, že mě má rád, a že stojí za to písmo. Je skvělé poslouchat ty životní příběhy, protože každý je trošilinku jiný, nebo každý je úplně jiný a přesto jako, to, co mají společné, je, že člověk se setká s Bohem, tak si uvědomí právě ten rozdíl, který je mezi ním a Bohem a fascinuje ho ten zájem Boha o nás. Takže děkuji za tvůj příběh. A úplně na závěr krátce, nějaký špek, něco z poslední doby, co jsi třeba s Bohem zažil, co pán Bůh udělal? Jako já mám čerstvý zážitek zrovna teďka ze soboty, neděli. Byl jsem v koronakaranténě. Ano, ano. A to bylo 10 dní. Svým způsobem jsem byl úplně sám. Musel jsem být sám. A první 7 byl takový boj. A poslední 3 dny mi pán ukazoval, začal řešit se mnou. A on začal řešit můj charakter. Začal mi ukazovat, které věci nejsou dobré a ukazoval mi, jak z toho ven. A já se teda na to strašně děčím. Ale já bych chtěl mluvit o jiném špeku, který by možná mohl pozbudit i mnohé další. Bude to rok teďka. Loni o tomto čase se mi stala věc v kanceláři, z které ještě pořád žiju. A je to velice jednoduché a krátké. Já jsem takový, na jsem se zastavil a slyším, měl jsem takové slovo. Přijdou těžké časy a já vás tím provedu. Těžké časy přišly, ale Bůh nás tím provádí. A tím, co říkají ostatní, Bůh nás tím opravdu provede. A nemusíme se ničeho bát. A to je ten špek, který teďka prožívám. Že opravdu věříme tomu, že Bůh nad tím má kontrolu, co se teďka děje, a my tím projdeme vítězně. René, já ti děkuju za tvoje sdílení. Vám přeju, abyste mohli být požehnaní stejně, jako jsem byl já, protože když druhý říká svědectví, které zažívá s Bohem, nebo co pán Bůh pro něho udělal, tak Bible říká, že to největší vítězství, které máme, je ve slovech našeho svědectví a v krvi Beránkově. Takže v tom, co s Bohem zažíváme a co pán Bůh dělá pro nás, anebo udělal pro nás na kříži. Takže René, děkuji ti za odvahu. Trošičku jsme dneska delší, než bylo plánované, ale věřím, že svědectví něco nás pozbuze. Takže mějte úspěšný pracovní týden, další, a těšte se na další čtvrtek a mějte se moc hezky a děkuji, že jste nás sledovali. Taky děkuji.
Tak se mějte moc hezky, ahoj. Ahoj.